Tohle to je přesně tak brána, na kterou se 22. září bude odehrávat pikantní souboj těchto dvou borců. Dovolte, abych je představil. Po levé straně je Pavel Horvát. Ahoj, dobrý den. Po pravé straně je Ivan Háša, mladší. Ahoj, ahoj. Já se těším moc, jo? Doufám, že se tady ukážou moje zkušenosti z penalt a prostě vyhraju. Bez šance, my jsme tady doma a kdyby náhodou Pavel nějakou dál, tak já mu vychytím. Tak uvidíme, uvidíme, těším se taky. Tak. Další super záležitostí je, že na tenhle ten souboj si budete moct vsadit. Kdo to uhodne a vyhraje, tak se bude moct těšit na voucher tady na večeři k Ivánkovi do restaurace. Jste srdečně zváni, těšíme se na vás.